Ahoj, zdravím všechny milovníky pyrotechniky, vítám vás u tohohle videa. Dneska budu odpalat moje nejoblíbenější petardy ve sněhu, aby to nedělalo takový hluk. A rovnou vám ukážu, jaké jsem si přines. Tak, nejdřív to máme Dum Bum Nano. Do videa vám pak hodím při editu, kolik to má gramů slože. Potom Explosive 2, Explosive 3, Dum Bum Mini, JC05 neboli Widowmaker, nové Dum Bum Middle s 1 gramem slože a Dum Bum 2G. Tak a rovnou asi jdeme na to. Tak, už tady mám připravenou Dum Bum Nano. Uvidíme, jak to bude vypadat. To bylo opravdu jen takové zahřátí, protože teď jdeme na Explosive 2, což mimochodem tahle petarda dělá docela rány na to, jak je malá. Jo, ten sníh to hodně tlumí. Tak uvidíme, jestli nějaký rozdíl. Explosive 3 a Explosive 2, že takovýto kráter udělala Explosive 2, tak hned vedle toho si dáme Explosive 3. Uvidíme, jestli v tom bude rozdíl. Je díra po Explosive 2. No, asi o něco větší sílu to má. Udělalo to o půlku větší díru a může to být na rušení sněhu. Doufám, že na mě nepřijdou lesáci, protože jsem viděl, jak tam pálejí větve. Kousek. Tak Dum Bum Mini. To je nejlepší petarda v poměru cena výkon. Do videa vám hodím, za kolik jí seženete. Má to půl gramu slože a je prostě, prodává se v balení po 24 kusech, tuším. Ale tu si dáme už hloub do sněhu, protože nechci, aby na mě přišel někdo. Tak tu si dáme sem. Jsem ji celou zahalil teda. A doufám, že jsem si nenamočil zapalovač. Tak. Dum Bum Mini hoří. Bude to docela ráno, si myslím. Paráda. Vidíte ten kráter. To je v porovnání s rukou. Ta petarda je takováhle. Ještě tady koukám, že nám zbyl kousek, což by se stát nemělo, ale to bylo tím sněhem. Tak, toto taky velice oblíbená petarda JC05 neboli Widowmaker s 0,75 gramem slože. Taky si ji dáme hloubš, má další knot, takže je bezpečnější. Zase si můžeme porovnat díru. Díra má přibližně stejný průměr, ale je o něco hlubší. Tak, další na řadě Dum Bum Middle. Má efektový knot, který hoří červeně. Je parádní na ospalování v noci. Právě díky tomu knotu občas, když ji dáte třeba do krytince nebo tak se povede, že ten knot vyletí s výbuchem, zbytek, a udělá takovej světlicovitý efekt. Vypadá to prostě jako světlice, třeba z římský svíce nebo tak. To by mělo mít gram slože. V podstatě, když někde Vietnamci prodávají pyrotechniku, tak většinou tam budou mít tuhle petardu.
a rovnou si ji odpálíme. Myslím si, že tahle nebude dělat takový hluk jako třeba půl gramu, ačkoliv má víc slože, ale uvidíme, jaký to udělá kráter. Mimochodem tenhle červený knot hoří i déle, takže můžete to vidět tady. Doufám, že to nebude taková rána. Nebyla. A kráter to vypadá, že to udělal menší ještě než JC05 s 0,75 gramy slože, takže tady můžete vidět tu kvalitu toho. A nakonec moje nejoblíbenější petarda střední třídy, která má 2 gramy slože, je hodně dobrý poměr cena výkon, protože dělá opravdu velkou ránu, když stojíte blízko, má to plastovou ucpávku. Je krásně zpracovaná, má dobrý knot a ještě vám hodím cenu. A ty 2 gramy tady jsou opravdu kvalitní, je to záblesková slož. A když to odpálíte v noci, tak vás může i lehce oslepit, ale to není nic zas tak hrozného. Tak dáme si ji zase, tuhle co si dáme hloubše, možná ji i zašlápnu sněhem. Tak, už ji máme tady krásně utemovanou, kouká jenom knot. Doufám, že se mi ji podaří zapálit. Jdu dál. Omlouvám se, že se mi to rozostřilo. Nevím, čím to je. Bohužel nevím, co se stalo. Už se to spravilo. Tak, jak můžete vidět v porovnání, díra je opravdu velká. Na to, že je zmrzlý sníh. Tak, vážně, tato petarda je nejsilnější, co jsem tu měl. Tady v porovnání s rukou a s Dumbum 1 gramovou Dumbum Middle k ruce, tak můžete vidět, že to je opravdu velký rozdíl, ten gram. A naposled si ještě tady dáme Dumbum Nano, nebudu ji dávat do sněhu, dám ji na sníh. Zde ji máme. Opravdu ostrá rána. Jako na poměr toho, kolik tam je slože, tak to opravdu dělá velkou ránu. A teď ještě, když vezmu v potaz Dumbum Micro, to je v podstatě za stejnou cenu skoro. A je to jako větší. Dalo by se 17,5 gramovou. No, tak budu se na vás těšit u dalšího videa. Doufám, že se vám líbilo, když tak hoďte like, ať mě podpoříte. A mějte se hezky, užívejte konec zimy. Jak můžete vidět, já mám dneska krásný počasí. Jděte se projít. A čus.